ať nesmutný, kdo nebečí. I těm se ovečka šon umí zavděčit, na tom nikdo nic nezmění. Jo, šon vás zbaví trápení, ať nesmutný, nesmutný, kdo smůlu má. Má. Ovečka šon ti v nouzi vždycky radu dá, tak neváhej a moc si přej, jak najít šon společný tón, jak zapečet si z naší šon. Zachraňte kohoutka. Ah,
Oh!